se stanete součástí nějakého týmu, vyžaduje to vaše 100% nasazení. A není to jenom na jeden zápas, na jednu hru, na jednu sezónu. Sami víte, že čím déle s někým hrajete, tím lépe je znáte a dokážete lépe předvídat jejich kroky. Vy dva jste zjistili, že se vám spolu dobře hraje, a tak už nebudete měnit ten tým. Když tým nedokáže dobře hrát, většinou bývá problém někde v té komunikaci. Co jak kdo myslel? Co chtěl vychytat možná sám? A nebo nechal až příliš mnoho prostoru pro zásah druhého? Když se někomu v týmu něco povede, tak je dobré ho pochválit, ocenit. A když se něco nepovede, je to prostor pro povzbuzení zase další. Nikdy jsem si nemyslel, že potkám tak skvělou slečnu, jako jsi ty. Chtěl bych ti poděkovat za to všechno, co pro mě děláš. Jsi to nejlepší, co mě v životě potkalo. A sama víš. A sama víš, že ho někdy nemám nejlehčí. Za pár hodin budeme manžela a náš budoucí společný život bude krásný. Naučili jste se, že tým je tak silný, jako jeho nejslabší hráč. Že pokud jeden zrovna něco nezvládá, druhý to za něj vybere. Tento váš tým má smysl, má naději a má budoucnost. Tak mu věřte a hrajte ze vší své síly. Znáš mě spoustu let, myslím si, že neexistuje člověk, který mě zná víc než ty. A přesto mě chceš mít na krku celý život. Moc se na něj těším. Z celého srdce tě miluji a navždy budu. Tvá nevěsta Kristýnka.